Tak, zdar na zdar, jak řekli, tak udělali. Sotva jsem to vypnul, hned zase pokračuju, ať nám to jde pěkně tu hoďku. Směr Hattori Hanzo. A on má otevříno? Já myslel, že je tady zamčenej. No, Sonichiba to není teda, co si budem namlouvat. A vat gun in my establishment? It can't be. How do you know I'm a witcher? You joking? Silver blades. Who else uses them? Crafted in Mahakam, am I right? Must be about 40 inches long. An elven sword expert. You must be Ibir Hattori. Ah, indeed. I am. Geralt of Rivia. Heard a lot of good things about you. A pleasure, Geralt. How might I help you? Care to try a dumpling? No, ani ne, knedlík bych si nedal. Hledám dobrého mečíře. Looking for a good swordsmith. No one? 3 swords on your back. A bit much, don't you think? Good one. But all jests aside, you make swords anymore? Really? It's dumplings now. I must make a living. But I miss the hammer, anvil, and bellows. Oh, the heat of the forge. Were it not for that swiving Van Horn. Don't know what you're talking about. I shan't greet a witcher with dumplings. Come, let me show you something. Quite a collection. Premium quality, too. Thank you. Teď po mně hodí baseballovým míčkem, že jo? Damn shame you don't make them anymore. I'd gladly replace what I have with this kind of steel. Someone with your skills? Why the hell are you needing dough? This might surprise you. The pay is better. But above all, it's much safer. Food vendors rarely disappear or end up as cripples. I see. Someone controlling Novigrad's smithing market? Not officially, though all supplies go through Ernst Van Horn. And they say he plays cards with Cleaver. Frequently. No, s Tesákem jsme kámoši, ne? Tried negotiating? Making a deal? With Van Horn? Pošleme našeho vyjednávače. A ten jim poví, na co je to červený tlačítko. I see. But I shan't complain. Dumplings have proven an excellent source of income. It's just, well... You miss the heat of the forge. Tried getting supplies from someone else? Those rogues of the underworld control all the sources. How am I to talk to them? Unless... Would you be willing to help me? Want me to help you get you supplies? How? Just come with me to a meeting. As my bodyguard, it'll bolster my confidence. Truth be told, not so long ago, I tried negotiating some iron deliveries with one of the King of Beggars' men. Right. King wouldn't worry about an embargo Cleaver imposed. It's just... He demanded an inordinately large share of the profits. I thought you might help me negotiate. I don't mean gratis. I'm certain we can agree on a fee. Could I choose something from your collection? Oh, forget this rubbish. I shall forge you a sword fit for killing gods. I don't know. Super. Criminal underworld. Not really sure I want to meddle with them. I badly need your help. Van Horn is a Van Horsen. He must be taught a lesson. I'd be eternally grateful. Plate armor, yours. Or perhaps you'd like a catapult or a trebuchet. Fine. Arrange the meeting. Splendid. Meet me after dark, near the crane at the docks. Super. Tak. Jak on to říkal, že mi vyková meč hodnej bohů nebo hodnej zabíjení bohů? Teď si nejsem úplně jistý. Nevadí.
Kde máme ten sraz? Říkal u nějakýho jeřáb. Jo, tamhle jeřáb, už to vidím, jo. Tak. Co tady? Už je tady. Už je tady. This the place. Greetings, Witcher. It's nearby. Ready? Lead the way. Splendid. Come. Ještě mě napadlo. Podíváme se, v jakém stavu mám meč. To není úplně marný. Bonusový poškození kritickým zásahem. Plus ta průraznost. Já si ho asi vezmu. Mám něco na průraznost zbroje. Šance na podpálení ne. Znamení mě nezajímá, omráčení mě nezajímá, zmražení mě nezajímá. A otrávení to si šetřím potom na jiný meč. Podpálení, vrávorání, zmražení. Podpálení kraviny, útočná síla. Průraznost. Mám s normální. Není tohle průraznost, ne, to je podpálení. Útočná síla. Průraznost 10. To je slabší, já tam naflákám tyhle ty. Samozřejmě to chci mít trošku vylepšený. A myslím tím popravený. A ještě samozřejmě chceme prvotřídní oběšencův jed. Tak. Když to porovnám jen tak. Ten dlouhý spár měl lepší tu průraznost, no ale zase to bonusové poškození kritickým zásahem je dobrý. Šance na rozsekání mě zase tak moc netrápí, bonusová zkušenost, No, jako cenově se to moc neliší, no. Trošku vyšší poškození, jo, tak. Ať se to trošku točí, no jo. Tak jdem, Hattori, pojď. A zase to vypadá husťácky, jak to mám na těch zádech, ne? Sorry, děvče, sorry. To jsme u krále žebráků, ne? V tom schnilým hájku. Nebo ne? You were to come alone, elf. Who's this? A concerned friend. Fine. Here's how we see things. The boss at Loggerheads with Cleaver, there's got to be a payoff. We've got an offer, and it's non-negotiable. Aha. Surprise us. A steady supply Koňskou hlavu v of posteli iron nebo in něco exchange takového. for 50% of your profits. No. You're kidding, right? We'll give you 10. Nedáme mu nic, Be ty. quiet. Give you 25. Můžu je zabít? Who are you to dictate anything to the king of... 25's our limit. We'll throw in a discount at the shop. You're clear. A proč je nemůžu zabít? Fine. No deal. Geralt, what are you... Wait. All right. Certainly know how to negotiate, concerned friend. Já mu nechci, aby jim dával výpalný, já je chci zabít. Agreed.
Pleasure doing business with you. Jsem zklamanej. Oh, tin boy. Too much drink has softened your bloody mind. This here's Cleaver's territory, you prick whittler. No, konečně. Můžu Damn někoho it. zabít. Who's this now? Kven. Čus zbu... Ráda, kde tu už někoho můžu zabít. Double kill. Mám pocit, že jsem zabil i toho. Tohle můžu taky? Ne. Jaký quickly? Já jdu vylutovat. Se všechno prodá. Super, ještě tady nějaká mrtvola. Tak, kam šel Hattori? Můžu ho taky zabít? Ne. Kde je zase ten... Já je chci zabít. Unikni přepadení. Follow me. Už to je zase retardovaný quest. Aha. Animace. Right. Sure hope there's a payoff at the end of this. So, supplies. That's something we can count on? Who'd you take me for? Gave you me word, didn't I? But I'd hire guards if I was you. You never know with Cleaver. Já chci říct, neboj se, všechny je zabiju. Proč tam nemám tu možnost? Proč zase musím být za vocase teda? Nechci jeho muže a jestli se vrátí, mě je úplně jedno. To jsou volby. Budu dělat, že jsem nic neřekl. Thanks, Tin Boy. Down the line, the bosses will make a deal. What now? Here we chat, while your partner's just flown the coop. Damn it. Kokot. Hey, wait. Good luck. Hattori, wait. Promluv si s Hattorem v obchodě s knedlíky. Dobře, tak jdem zpátky do knedlíkárny. Vlastně ten Hattori sushi, jako, co to bylo, restauraci nebo bar, spíš sushi bar. A Hattori Hanzo dělá knedlíky tady v úpravě zaklínače, to je vtipný. Hattori, you in there? No chance. Leave. Don't be silly. Let me in. No, never. Forgive me. Too late now. King of Beggars will get you supplies and then what? You'll have to pay him. What have I done? Geralt, you must help me. Všechny zabijeme. No, I won't. I'm a witcher, not a bodyguard. Já jsem vyjednávač. Precisely. You must find me a bodyguard. Geralt, I beg you. They'll kill me. Já bych je zabil sám. Zase, proč nemůžu? There's a mercenary, Sucrus. Often drinks at the Sturgeon. He's an old pirate, a Skelliger. He used to work for me. Huge as an oak. Wouldn't fear a dozen cleavers. Can't you talk to him Ne, yourself? tam je nějaká slečna. We parted. Taková chudá, Not nemá on na the best of oblečení. terms. That is to say, he demanded a bonus and I... Didn't pay him. Great. What now? Am I supposed to pay your dues? I'm certain you'll find some way to agree. Geralt, please don't leave me this way. Tak to víš, že to zaplatíme. Co bych neudělal pro dobrou výzbroj?
Beru to jako investici. Tak, co? Cože? Co? Vypadalo, že ten týpek tam šlape taky, ty. Tady to pobíhání věčný mě trošku vadí. Jako... Jo, chápu, že to je, že jo, prostě roztahaný v celém městě, ale... A, bojník. Proč to jsou jedničky, pro boha? Double kill. A zase animace. What the fuck are you doing? We weren't done conversing. Call that a conversation? Not your plowing business. You need a smack us at it. Počkat, já s ním budu bojovat? No jo. What? Lost your nerve? Jo, a zase mi to smazalo ty bonusy z těch... Smazalo mi to bonusy z těch... jak se to jmenuje? No, elixírů. Tak, to máš za to. Jo, to je ten jesetér vlastně dokonce. I'm Geralt. Secrets. You did well, mate. An ale to patch things. Come, we'll talk inside. No, já moc pivo nemusím, abych si dal... Panáčka nějakýho bych si dal. Taky necháme, ať si pokecají. What brings you here, Geralt? Looking for a bodyguard. Interested? Why not, if there's coin in it? Well, there isn't. Not yet. So we're to barter. Favor for a favor, aye? I'm gonna kill you, Hattori. Yeah, I guess. What did you have in mind? A proč mu nemůžu zaplatit, když mám takových peněz, tyjo? Get it back and we'll talk. Damn it. I'll do it. Where'll I find him? Nearby at the docks. You know what? I don't care for his coin all in all. If you don't get it back, I won't mind. So what do you want me to do? Smash his stock of mead. We brought it in from Aunt Skellig. That a mature thing to do? Nay, but it's fair. Okay. Ach jo. Kde je východ? Počkat. Jsem asi slepej? Jo, oni vlastně šli do toho. Do suterénu, že jo? The eternal fire protects us. Oh, fuck. Tak jako kde to je? Jo, to je na lodi. Obchodník je tady ten? Greetings. I'm Mr. Sucrus's collector. Come to get... Mr. Sucrus, the man's a boor. I do not deal with illiterate peasants. Tell him I'll pay just as soon as palm trees sprout on Skellige. Palm trees have sprouted A on 40 Skellige. expů. Now pay up. Kvůli tomu mám to znamení. It can't be.
Of course I shall pay Sucrus. Redeemable at the Vivaldi's bank? Yes. I'm on my way. Tak, zase zpátky, že jo. Poslíčkem snadno a rychle. Pohádka, jak šla slepička kohoutkovi pro vodu, tyjo. Jak Geralt běhá po městě tam a zpátky. Ach jo. What's the hurry, my prince? Kde je ten vchod dolů? Tamhle. Můžu to... Zabiju se, když skočím dolů? Ne. Naštěstí ne. Surkus, kde je? Greetings. Hi, Geralt. How you doing? Nějaký smutnej, ne? Took care of it. Trader said he'd give you a letter of credit issued by the Vivaldi's bank. Is that so? Well done, mate. So who am I to knock off? Just want you to keep an eye on someone. This swordsmith. Seems you know each other. I be your Hattori, the elf. Tried swindling me on access once, the bastard. You working for him? You could say that. We're trying to dismantle the swordsmithing monopoly in Novigrad. Oh, noble cause. Well, you're vouching for him, don't see why not. I'll grab some of the boys and we can go. Co teď? 9 expů, krásných 9 expů jsem získal. Jo, vrať se k Hattorimu, ješkodril, zase pobíhání, ty. Looking for something unusual. Watch where you Běhání po městě, ty. What is it, grey boy? Looking for adventure? Got so fucked up, Jo, to už tady jsou ty buchači. Od Surkuse. Tak, Hattori. Geralt, I've yet to thank you for your help with Tin Boy. I'd never dreamt I could get away with paying so little. I have something for you. Thanks. How are things with Sucrus? All is in order. I can pay him now. Finally accepting orders for swords again? Sadly, no. I lack certain crafting supplies. Let me guess. Ernst van Horn's got a monopoly on them as well. Just so. He bought them cheap from sword makers abandoning the trade. Now he hoards them like a squirrel. But if you... No. Že bych ho zabil? Agree to what? I happen to know where Van Horn keeps his hoard. It's more than he could possibly ever use. We could borrow a little. What are you getting me into? Borrow? Don't you mean steal? Stealing from a thief's no crime. It isn't? So what is it? Poetic justice? How did I get sucked into this? And why? It's simple. The best swords you've ever seen. Děkuji, že jsi mi to připomněl. Co furt má s těma trebušetama a katapultama? How do you see this? Van Horn has his warehouse at the docks. The materials I need are very heavy. You must ask Sucrus to take his boys. One more thing. The crates I need will smell of ammonia. Můžu to tady vykrást? 9 expů jsem získal. Co mám dělat? Schromáždi... Já nechci Surkuse, já je chci zabít sám. Oh, Geralt. Hattori's got a job for us. Great. I was starting to get bored. Wants us to borrow a few crates from Ernst van Horn's warehouse.
They'll smell of ammonia. Sounds doable. I know where Van Horn stores his goods. The boys and I will go there, look around. Meet us near... Fine. When? After dark, of course. Tak. Posetmění, jo. Any meat, master? Ježiš, kudy mám jít? A, už se to přepsalo. Aspoň, že nemusím používat to hloupý rychlocestování, je to všechno kousek tady. Představ, že se ještě to bude vždycky načítat, poběžím někam k tomu rozcestníku. Tak, tady jo. Já si tady takhle v klídku zamedituju. Posetmění by mohlo být takhle třeba. Co na tom s těma levelama? Ještě nemám tu pozici, OK. Tak. Tady zase chodí nějaká slečna. Jo, Surkus už je tady, nebo Sukrus, nebo jak se jmenuje. All right. We know all we need to know. Just one guard at the entrance. I'll take care of him. Thought you might. Me nose ain't all that sensitive. I'll not find the right crates, so you gotta mark 'em with chalk. We'll get a cart in the meantime. Fine. What do I do when I'm done? Just leave the warehouse. Then we'll go in. Dostaň se do skladiště. Got so fucked up one. Blood say that. All my coin. Tady? Kudy se tam mám dostat? Aha. Animace. Kdo by to byl čekal? What the hell? It's you! I know you! Mr. Dwarf, this is the thieving swindler I told you Jaký about. Are you podvodník? following me, you scoundrel? Ploughing nonsense. I knows him. It's Witcher Geralt. How goes it, Master Witcher? A witcher? Well, it all makes sense now. Mr. Dwarf, do not listen to him. The bastard will curse us. You trade heads. Abrakadabra. A Hudli friend of budli. Yap and Zigrin's a friend of mine. Now sod off for I lose my temper. Now! Abracadabra, hocus pocus. Tak hokus pokus. Ale jsem si to ještě pořád pamatoval. How goes it, Master Witcher? Anything specific you're looking for in Van Horn's warehouse? Na toho nebudu hnusnej, trpaslíci jsou celkem v pohodě. Zigrin sends his regards. Jako mohl jsem mít 40 expů za použití tam toho, ale nevím, jestli bych je nenaštval. Aha. Where are those crafting supplies? Lutování. Must be it. Můžeš přestat s tou animací a můžeme jít tady ještě něco ukrást? Does stink of ammonia. Tam jsou nějaký balíky, potřebujeme to... Aha, tam nic jako se nedá z toho vzít, jo, dobře. That'd be it. Gotta signal them now. Bude bitka. Have you any idea whose warehouse this is, goat fucker? Aye, Geralt. It's the bloke Atari told us about. The bugger who sleeps with Cleaver or something. Sucrus? Why are you here? With the sorcerer? Oh, now I see.
That is one hell of a jest you've pulled. Můžu je už zabít? Tories sent you. Hands off my brother-in-law, swine. Only I can thrash him. Understood? Brother, let's mop the floor with these plowing Nord. Jasně, jdeme zabít. Give him here, Sucrus. Tweer side! No, ty už jsou tvrdší. Dobře, v tom přípádku. Jo, protože nemám zas ty elixíry na sobě. Hned se vám, chlapci, budu věnovat. Hele, a když už jsem dělal ten vylepšený hrom, jo, to už je o něčem jiném, ne? Koho ještě můžu zabít? Tamhle jeden. Hotovo. Cruel Nilfgaard with this fighter. Sucrus, forgive me. I love you like a brother, you unkempt bugger. Friends? To je rodina, Course, friends. What good is Becker ever been? Ježišmarja, zajděte si někam k psychologovi, tyjo. Don't mean to spoil your reunion, but what'll we do with Van Horn? We'll take him Zabijeme to ho. Skellige before he comes to. Won't be any more trouble to you. And maybe we'll try a new venture. But first we have to move these crates to Hattori's. True. I had to pay him a visit Takže too. možná lepší, než ho zabít, ho prodat do otroctví, to je pravda. Kapnu z toho nějaký penízky. Tak, tady je zase něco nevylutováno. Co říkal, že mi dá slevu, nebo co? Já to nechci. Dobře. Tak, zpátky k tomu Hattorimu. Vypadá to, že se blíží level. Počkat, jak to, že už jsem to získal, když jsem ještě ani s Hattoráčem nepromluvil. Jo, on už dělá, aha, výborně. Můžu si tady vylepšit to. A vybavení na tom brusném kameni. Ano. You doing all right? Never better. Once Van Horn had finally left, Cleaver lost interest in swordsmiths. I can forge swords again without fear of my workshop going up in flames. Glad to hear it. You've no notion how glad I am. I've no need of Sucrus anymore and can devote myself to what I truly love. I thank you, Nezapomeň Witcher. mu zaplatit, ale. Můžeš teď pracovat v klidu, chtěl bych něco vyrobit. Nejdřív co mi nabídne? Prodám mu všechny ty, co jsem teďka vylutoval, ten bordel. No, moc mi za to nedá. Asi tady tomu prodám. No a Hattori má taky nějaký mapy, že jo? Dobře. Super. No.
Co mi vyrobíš? Jo, aha, on mi nevyrobí nic. Já myslel, že mi dá nějaký special match. Mám level 25. Mohl bych si začít dělat ty medvědí meče. A stříbrný medvědí, mám ho už, ten nákres. Kočičí medvědí stříbrný, jo. Dobře. Mistrovský mi chybí přísady, já potřebuji mít jaký? No prvotřídní, asi nejdřív vylepšený, ne, mimochodem. Jo, jasně, vylepšený a na to nemám nákres. OK. To asi nemá smysl. Dobře. Ještě mě napadlo, můžeme opravit ty výbavu? Jo. Všechno si nechám opravit. So long. No a to je celý. Co nějaký expy budou? Tam zahalekali s tím, takže jsem ani žádný pořádný expy za to nedostal, jo. Merd. Dobře, no, 37 minut. Počkat, promluv si s Hatorem o meči, který ti slíbil. Dobře. Tak ještě toto vybavení, jo. Tak co jsi mi slíbil? Dělej. Cáluj. Jo takhle, aha, tohle jsem slíbil. Pár dní, dobře. Mám čekat pár dní. Já se tady takhle odklidím, aby mě nikdo neviděl, že tady takhle zevlím na to. A jdem čekat pár dní, jo. Pár je doslova 2 dny, jo, takže dáme 1 den. Druhý den. A kdyby to chtělo počítat jakože až do rána, tak tedy dáme technicky vzato 2. nebo 3. den, podle toho, jak to kdo bere. 8 hodin ráno, to už by mohl pracovat, je to čiperka. A jak už tam do toho buší, tak Hattori. Už? Greetings, Ibeer. Greetings, Geralt. How might I be of help? No, nakul ten meč. My sword ready yet? It is. Behold and admire. A sword to outshine all others. A bez falešné skromnosti můžu říct, kdybych s tímhle mečem potkal Boha, Bůh bude na 2 půlky. No, už se zvykecal. So long. Meč z odkrojku. Hned se podívám, co to je zač. Jo, to jsou ty medvědí, ty dávají slušný poškození. A meč z odkrojku dělá co? Má docela vysoký poškození, to je pravda. Jenom jeden slot na to. A dává 50% bonus poškození kritickým zásahem, jo. To je tak trošku celkem k ničemu, řekl bych.
No. Děkuju pěkně, Hattori. Tak, 40 minut jedu. Bratři, nechci. Vysoký sázky na koni jezdit neumím. Na Kýrmorhen se mi nechce. Oxenfordský opilec, jo, to je výborný quest, lesů pán. Stihnu to. Plus minus 20 minut, nemám tady ještě nějakou 24? Ne. Šelma z civína. Nebo že bych šel na tohle, pobij nekrofágy. Tady někde by mohlo být rychlocestování, ne? Že ono tady není ani rychlocestování. To vezmu tady tudy. To vypadá asi, že tady... Je tady nějaký průchod? Není. Tady je brána. Tady... Jo, jsem chtěl říct, tady je ta hranice, fakt, že jo. Jo, zase mi spadly ty elixíry, dobře, to nevadí. Ach, ještě tady poběžím pochví odkaď. Zbývá 15 minut a nějaký drobný. A co to chtělo pobít? Nekrofágy, že? Takže si dáme... olej proti nekrofágům. Jeden ten odvar... jsem to zase nějak celý přeskupil. Jasně, a tenhle a tenhle. A hurá na nekrofáži. Nic mě nezastaví. Tak. Krásná příroda. To už jsem tam, jo. Dobře. Tak, kde jsou necrophages? Kolik jítky to jsou? 24 šestky? Také Algul dokonce. Chci na něj používat tu axi, že na Algul je axie dobrá. Ani nebyla potřeba, dobře. Damn, you're ugly. To je všechno? Ještě nějaký? No living soul in sight. Something evil's been here. Necrophages appeared after. Necrophages tore the body apart. Can't say what killed him though. A následuje quest, když si kočka hraje s vlkem. Dobře. A já chci vylutovat toho Algula. Super. Kde ještě ten... Winds howling. No, tady ještě jeden nekrofák. Nice. Slabší zelený
Tak jen, takže co? Shallow, but each hit an artery. Dobře. Blood. Mixed with something. That smell. Alcohol severed above the elbow. Earthball with one blow. Wolfsbane. A potion. Pitchfork. Dangerous weapon at close quarters. Ano. Imperial mustache. Plump cheeks. Important man. Cause of death. Stab wound. Blade between the ribs. No mně přijde, že má spíš takový plnovous než knírek teda. Holding something. Silver chain. Snapped. Ripped it off someone. Something odd about this. Might find more clues in the village. Dobře. Ale mám já teda z příšery, mimochodem. Nemůžu si tady udělat nějaký ten elixírek. Blade pierced internal organs. Died without a fight. Butchered. Gut sliced open. Probably died defending its owner. No, prostě zmasakrovaná celá vesnice, no. Blade pierced her back between vertebrae. Severed her spinal cord. She couldn't move. Bled to death. Tady nic není na lutování, ale tady venku je. Super. Tady ještě jsem, a tady už jsem byl, ne? Nebo co ještě tady mám? Jo. Sword wounds. Dobře. Fire still burning. This happened recently. Okay. To rádi slyšíme. Somebody's well off. Especially from Zelen. Chopped off with a sharp knife. Well. Somebody beat me to it. Aha. Další? Come on. Jak chci ty vnitřnosti? Super. Dobře. Ještě mám zase tady prozkoumávat. Gut sliced open. Probably died defending its owner. Chudák. First cut severed the aorta. Second hit the femoral artery. He died quickly. Didn't put up a fight. Oh. Hey, wait! Damn it. A doll. And a child's footprints. Tak, kde mám jít? Na druhou stranu asi. No, bych to zase, že zaseklej tady o něco. Aha, gotcha. Kde je Don't worry. I'm not going to hurt you. Calm down. Just want to talk to you.
To je stejná holka, jako byla z Ciri tam, když zdrhala od těch čarodějnic a zabíjela toho vlkodlaka, že jo, ne? Same as him! The bad man who killed everyone! Ještě asi ne, asi je to jiný skin. Did he have 2 swords on his back? Not telling you nothing! Go away! 40 expo. All right, enough. Tell me what happened here. I'll tell ye. Oh, woods. They was haunted. Some spook. Uncle Silvermere said we best fetch a witcher. So one came. Looks like you. But there were evil in his eyes. He bought the spook's headset. Uncle Silvermere weren't happy about something. They yelled and they cursed. And then he went to the barn and Pak ho zkusili bodnout vidlema, ne? And what? Not sure. I heard him screaming. Uncle Silvermere and the others. Zbývá 8 minut, sorry, přeskakuju, protože není čas. School of the Cat. Thanks. You've been a big help. Me auntie. I'll take you to her. This doll's yours, right? Sit tight, kid. Máme level, výborně. If you went off towards the circle, that'd be the place to start. Tak. The stone circle. Need to look around. Footprints. Barely visible. Must be him. Dobře, že zase tady někdo otravuje. Co to je? Vlci. Blood. Still fresh. He's close. Teď pozabijím tyho 10 vlků a on na vlkovi krev. Čerstvá. Je blízko. OK, takže tam ještě mám něco prozkoumat. Moment, se vracím, ne? A fellow witcher. Well, small world. You lost something. Come all that way to give me my medallion? Thanks. Sorry, zbývá 7 minut, musíme s tím trošku pohnout. Occupational hazard. Well, I want to chat for... take a seat. I'll stand. Now talk. Honorton. Come on. You know what happened. Know what they wanted to pay me for the lesson? Go on, guess. 100. Ha ha, if only. 12. Understand, pal? 12 fucking crowns. Barely covers my potion ingredients. What had you agreed to? That several times over. But when it came time to pay up, you know the routine. Oh, good sir, me young'uns are starving. There's a war on, God! Rings a bell, but that's no reason to kill. I'm not finished. Told them I wouldn't show pity. And if I didn't see gold, they'd wish they had the lesson back. They got these grim looks. Then they all
Calm now, Master Witcher. Me and the lads, we hid some gold in the barn so's the Baron's men wouldn't take it. Come, you'll get your coin right quick. I fell for it, like a fool. One of them chattered on while another jabbed me in the back with a pitchfork. Přesně. So you decided to massacre the whole village? What would you have done? Gone to the local magistrate to file a complaint? I admit, I lost my temper. Lost it bad. I'm used to shit bounties, to the cheating, to them begging me for help and then spitting as I pass. But murder me? Just to save a few crowns? I'm supposed to protect Horson's. So I drew steel. Přesně. Kdo jsem já, kámo, abych tě soudil? Ultimately, it's not my job to judge you. That's it? Not gonna lecture me? Make me promise to mend my Jsem tvůj ways? táta, nebo co? They call me the Butcher of Blaviken, for good reason. I know how it is. Jo, přesně. Sometimes heads just roll. Wait. I'm no cheap prick like those hayseeds. I owe you something. Here. Directions to my stash. Wow. Take what you want. Thanks. No, thank you. Good luck on the path. Hodně štěstí, kámo, hodně štěstí. A lepší kšefty, nebo spíš lepší zákazník příště. Jak si ani nevybavuju, že jsem od něj něco dostal. Should get back to the kid before something else sniffs her out. Tak, mám doprovodit malou holčinu k tetičce. Přímě nevím, jestli to stihnu, zbývá asi fakt jenom pár minut. Zase vlci budou zdržovat, že jo? Proč ne taky? Vidíme, kam mě to pošle, jo. You're back! And you don't need to worry. So you'll take me to... Sure thing. Think I could ride on your shoulders? So long as you promise not to pull my... I promise. Jo, vlastně takhle nosil Geralt malou dcery, že jo, když utíkali z Brokilonu nebo odcházeli. No, zbývá asi minuta. Tak snad to stihnem. Načítání zase té. No, výborně. Auntie Lucy! Millie, what are you doing here, you naughty girl? Naughty girl. Back in the village. There's no... I'll explain. You run along and play a bit. There was a massacre in Honorton. No survivors. Všechny je zabili, přeskakuju. Něco na ten způsob. Tak. You could say that. You'll look after... Truth be told, you'd do better to take her with you. Kdyby si ji nechal, já ji nechci. Used to be folk were... Used to be folk weren't so in got four No, of tak me je own válka, nemají grandkids. peníze, no, dobře. Hard to live off no... Tady máš prašule. Take this. Příspěvek na Use it for chudý, food. tak. So much. The gods reward you, Master Witcher, a Já ti tam něco thousand vylutuju na blessings. to, na revanš. Tak budete si koupit něco hezkýho na sebe, ne? Time I was on my way. Jo, jo. Witcher's lot in life. Will you come back and see me some... Ne. Hope so.